potlesk a radost celé arény. Toto je domácí tým pánové HC Kometa Brno. Ještě jednou a buďte vítáni, dámy a pánové, dnešní speciální zápas. Vzdáváme hold armádě. Kde domov můj, kde domov můj, voda šumí po lučinách, bory šumí po skalinách, v sadě skví se jara květ, zemský ráj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj. Státní hymnou České republiky zpíval Adam Kubíček. Základní umělecké školy Ježkova spadá pod gymnázium Jana Gregora Mendla. Děkujeme. Poprosím. O předání dresů malých nadějí vzdáváme hold armádě České republiky. Čímž mladé naděje, pánové, poprosíme o předání dresů válečným veteránům. Společně s nimi na hrací ploše brigádní generál pan Bohuslav Přikryl a plukovník Milan Marek. Kapitáni obou týmů pak se zdraví děkují a dekorují válečné veterány. Nad námi armádní vrtulník jakožto úvodní start duelu generálovi a následují další následná dekorování válečných veteránů. Plukovník Josef Kopecký, praporčík Petr Šmerda, praporčík Jaroslav v tuto chvíli ve středovém kruhu. Hejtman Jihomoravského kraje, pan Michal Hašek, společně s brigádním generálem Bohuslavem Přikrylem oficiálně načali a odstartovali hokejové hry Brno 2016. Pánové, moc děkujeme. Nad tribunou D, legendární tribunou, famózní choreo, dámy a pánové, ve středovém kruhu. Je vše připraveno k tomu, abychom začali. Děkujeme hejtmanovi Jihomoravského kraje Michalu Haškovi, děkujeme brigádnímu generálovi Bohuslavu Přikrylovi. Pojďme na to, Kometa, do toho. Je Plzeňáci, jaký mají choreo, dívejte.
Čas 19:16. Silikomeťák, povstaň! Silikomeťák, povstaň! Silikomeťák, povstaň! Silikomeťák, povstaň! Silikomeťák, povstaň! Silikomeťák, povstaň!